The proposal is impractical. It's a view in the past. It's backward looking, and we also think it's ideological programmed. I stand in favor of this rejection because this law is bad, it's contradictory, and for some it's just too much. I never had such a situation in over 20 years politics. We fear that the legislation might endanger EU geostrategic goals. We don't have production, then our citizens will not eat. We will fail. Pojďme si říct, co se to děje se zákonem na obnovu přírody. Mohlo by se zdát, že na českého europoslance mám kontroverzní, někdo by řekl dokonce vlastizrádné názory, protože si občas dovolím prosazovat v Evropském parlamentu legislativu na ochranu klimatu. Protože já si totiž, podobně jako naprostá většina českých občanů, myslím, že změna klimatu skutečně je problém, že to způsobuje člověk a že bychom s tím měli něco dělat. Takže Green Deal. Green Deal v Česku je kontroverzní téma. On je to částečně tím, že vlastně pokrývá celou řadu různých politik, od zemědělství přes průmysl po dopravu až po bankovnictví. Tak je to tím, že je to vlastně celá řada různých strategií, které se vzájemně překrývají a navíc ještě mění podle toho, když Evropský parlament přijme nějaký pozměňovací návrh nebo přijme pozměňovací návrh Rada členských států. Zároveň to je skutečně obtížné vysvětlit lidem, kteří se politikou nezabývají 24 hodin denně, tak jako já můj tým. Ono svou roli taky hraje to, že z Bruselu přicházejí různé názory. V Evropském parlamentu jsou reprezentovány různé strany s různými, dost často protichudnými názory, protože reprezentují různé typy voličů a samozřejmě svoje názory říkají do televize, rádia a dalších médií. S blížícími se volbami se občas stává, že dlouhodobější požadavky, jako například boj proti změně klimatu, ustupují krátkodobějším cílům, jako například nenaštvat své voliče a ty volby vyhrát. A podobné změny nastaly teď v největší evropské politické frakci u Evropské lidové strany. To je skupina, která z českých politických stran reprezentuje KDU-ČSL, TOP 09 a Hnutí STAN. Lidovci měli poslední 4 roky nejsilnější pozici v Evropském parlamentu. Je to největší frakce a z jejich řad pochází i předsedkyně Evropské komise paní Ursula von der Leyen. Dalo by se říct, že v podstatě celou legislativu Green Dealu vytvářeli právě oni a Ursula von der Leyen na ně vsadila svoji budoucnost. Jenže lidovci otočili. Doteď se sice prezentovali jako takový konzervativní lidumilové, kteří vyjednávají kompromisy mezi ostatními frakcemi v Evropském parlamentu, ale teď cítíme, že ta křivka preferencí pomalu klesá dolů a roste podpora těch tvrdých antievropských konzervativců a lidovci už si svou mocí nejsou tak úplně jisti. No a tady jim do toho přišel zákon o obnově přírody. Zákon o obnově přírody v originálu Nature Restoration Law je klíčová součást Green Dealu. Green Deal jako takový má za úkol dosáhnout toho, aby v roce 2050 byla Evropa klimaticky neutrální. To znamená, aby vypouštěla právě tolik skleníkových plynů, kolik jich dokáže pohltit. No a v tom je právě důležitá ta příroda, protože příroda velkou část těch skleníkových plynů pohltí, pokud ovšem funguje správně. A to se momentálně o evropské přírodě říct nedá. Čili pokud se ptáte, proč zákon o obnově přírody a ne ochraně přírody, tak je to proto, že jsme si bohužel evropskou přírodu už dokázali docela hodně zničit. Přes 80% přírodních lokalit je ve špatném stavu. Ubývá živočišných druhů, hmyzu a kvalita půdy se zhoršuje v důsledku nadměrného používání chemikálií. Zdravá příroda nám čistí vzduch, vodu, pomáhá předcházet extrémnímu suchu a katastrofám, jako byl například ten požár v Českosaském Švýcarsku. Dalo by se říct, že Green Deal jsou vlastně 2 spojené nádoby. Dekarbonizace průmyslu a obnova přírody. Zdálo by se, že s tím by lidovci neměli mít problém, jenže opak je pravdou. To si totiž musíme promluvit o zemědělské lobby. Ta už dokázala ovlivnit podobu společné evropské zemědělské politiky takovým způsobem, že peníze dostávají především velké koncerny, jako například náš starý známý Agrofert. Pro představu, z tohoto víceletého finančního rámce během současných 7 let poputuje do zemědělství 387 miliard eur. To je zhruba asi jako 6 státních rozpočtů České republiky za sebou. Tyhle peníze by měly být využité mimo jiné k obnově a ochraně půdy. Jenže to se bohužel neděje.
Existuje způsob, jak podpořit obnovu přírody a zároveň snížit emise ze zemědělství. A to je obnova rašelinišť. Rašeliniště je typ mokřadů, který vzniká z odumřelých rostlin a je velmi efektivní v porcování oxidu uhličitého. Ve skutečnosti pouze 3% planety Země pokrývají rašeliniště. Zároveň tato rašeliniště dokáží pohltit dvakrát tolik oxidu uhličitého než všechny lesy dohromady. Bohužel to ale funguje naopak. V Evropě často rašeliniště využíváme pro zemědělství a takto odvodněné plochy jsou zodpovědné asi za 7% celkových evropských emisí skleníkových plynů. Podle expertů by zamokření vysušených rašelinišť mělo podobný dopad jako ukončení těžby uhlí. Ten zákon o obnově přírody by měl do konce tohoto desetiletí obnovit třetinu evropských rašelinišť. Jenže to bohužel naráží na odpor zemědělské lobby a ta nyní zuřivě spamuje europoslance svými dopisy. Takže zatímco my se připravujeme na hlasování na plénu, zemědělská lobby obepisuje europoslance a říká jim, že to povede k výpadkům zemědělské produkce a nedostatku potravin. Jakože když obnovíme přírodu, tak si zničíme přírodu. Kdo na takovou blbost může slyšet? EPP Farmers Party. We are on the side of farmers in the European Union. So that is what we are doing in the political assembly here. V posledních letech sledujeme v Evropě nárůst nacionálních konzervativců. Může to být Giorgia Meloni v Itálii, můžou to být Pišoři v Polsku, může to být ODS v Česku. Mnozí voliči nechtějí slyšet na evropskou spolupráci, chtějí slyšet na zavírání hranic, chtějí slyšet na návrat do minulosti, na návrat do středověku. Nefrčí uhlíkové vyrovnávání na hranicích, možná by měl větší úspěch trojpolní hospodaření, jako tomu bylo dříve. Takže lidovci otočili. Hlásit se ke Green Dealu, který přináší konstruktivní řešení a který pomáhali prohlasovat, se jim teď nechce. Protože všechno, co vypadá jako konstruktivní řešení změny klimatu, je tady nyní označováno jako ten nejhorší komunismus, horší než cokoliv, co vytvořila KSČ. Čili co udělají? Potřebují novou strategii, aby ukázali, že jsou pány domů a že dokáží to, co nacionální konzervativci. No a přesně o to se teď snaží Manfred Weber, bavorský lídr evropských lidovců. V roce 2019 se ucházel o pozici předsedy Evropské komise, neúspěšně, jak už víme, a nyní má obavy z volebního neúspěchu své strany v příštím roce. Zákon o obnově přírody, který pomáhalo vyjednat české předsednictví, kterému Rada členských států už zaujala společné stanovisko, teď čeká v Evropském parlamentu. Jenže Evropská strana lidová se napřed úplně stáhla z vyjednávání a pak ho pod taktovkou Webera nechala zaříznout ve výborech Agri a PeŠ. Poslední naději, aby parlament zaujal vlastní rozumnou pozici, bylo hlasování výboru Envy. Ten mívá tradičně nejrozumnější názory, pokud jde o ochranu životního prostředí, protože se tam ze všech politických skupin scházejí ty nejvíc ochraně životního prostředí naklonění politici. I když se ho jinak nerad zastávám, musím přiznat, že takový Stanislav Polčák na Twitteru veřejně říkal, že zákon podporuje, pomáhalo ho jednat české předsednictví a podporuje ho české ministerstvo životního prostředí. Ovšem na samotném výboru pak ale nehlasoval. Jako figurky na šachovnici stáhnul Weber třetinu svých europoslanců z výboru Envy a nahradil je těmi lojálnějšími z výboru Agri, kteří splní to, co zemědělská lobby požaduje. Skončilo to plichtou, 44 proti 44. To je ale první podobný výsledek, který při schvalování Green Dealu vidíme. Předtím vždy dokázali lidovci s ostatními spolupracovat. O zákonu se teď bude hlasovat na plénu v komisním znění, bez vlastní pozice parlamentu. A je velkou neznámou, kolik svých poslanců dokáže ještě Manfred Weber vydírat, aby zákon pod jeho taktovkou zamítli. Takže co si z toho vzít? Zákon o obnově přírody není důležitý jenom pro ochranu klimatu. Je důležitý pro naše lesy, řeky, vzduch, prostě krajinu jako celek. Protože žádné investice do moderních technologií nemohou vykompenzovat zničenou mrtvou přírodu. O to víc je důležité, aby prošel efektivně a neokleštěný ve prospěch evropských agrobaronů. A taky by bylo dobré ukázat evropským lidovcům, že populistické koketování s krajní pravicí nikam nevede, protože proč by volič chodil ke Kovaříčkovi, když může jít přímo ke Kováři?